a máme za sebou první kolo. Čekání o něm trochu víc, o klukově budou mluvené, ale bohužel nemám informace, protože jak jsem už říkal, zápas vzal 4 hodiny zpátky a myslím si, že na to, že to vzal takhle krátce, tak docela borec, ne? Nemyslíte? A vítězem se stává Taras Korov.